Ahojíčky, vítám vás u dalšího videjka. Dneska tady mám pro vás super novou zprávu. Po dlouhé době, během jednoho roku, dva sety, které jsou jak kdyby i ze strany Imperia, i ze strany Rebelů, které v podstatě jsou dvě hlavní jejich bitevní, jak kdyby jednotky, hlavní bitevní lodě nebo vesmírné stíhačky, jak tomu chcete říkat. Jedná se o TIE Fighter a o X-Wing, konkrétně tady ta verze je pro Luka Skywalkera, ale ten jediný rozdíl je v tom, samozřejmě v té figurce tam Luke Skywalker, je tam R2-D2, pět myslím pruhu je tam na křídle, což ostatní mají samozřejmě míň pruhu, ale tak to si můžete upravit sami, v podstatě ty X-Wingy jsou stejný. Máme po dlouhé době cenově dostupný LEGO, který má nějaký rozumný počet kostek, ale hlavně, co pro mě úplně fascinující věc, je to velikostně, jak kdyby správně k těm figurkám, což mě úplně nejvíc fascinuje. Ale tohle je uleťárna, protože vy za cenu 900 korun a za 1000 korun můžete koupit TIE Fighter a X-Wing, který velikostně odpovídá. Což je třeba pro mě osobně strašně důležitý, že ty modely těch stíheček prostě velikostně odpovídají k těm figurkám, k těm minifigurkám, že prostě je to plus minus, ono samozřejmě vždycky to není úplně identický, ale plus minus třeba centimetr, to k tomu sedí. Jo, je rozdíl, když má mít model na délku třeba 20 cm a má 15 cm. A nebo naopak 35 cm, kdy je v podstatě mnohem větší, než by měl být. Nicméně tohle úplně mění situaci, protože já jsem chtěl stavět outpost pro Imperium a samozřejmě pro ten potřebu 4 TIE Fightery, což je pecka. A já jsem nechtěl používat ten, který mám, protože ten velikostně prostě neodpovídá. Chtěl jsem mít stejný TIE Fightery, stejně veliký TIE Fightery. Nechce se mi kupovat ten starý, protože je drahý, má spoustu dílků, tím, že je starý, tak samozřejmě ta cena šla strašně nahoru. Úplně největší luxus, tak dva týdny, tři týdny zpátky, když jsem to teďka viděl, tak jsem zjistil, že to bude vycházet teď 2021, takže úplně nejlepší čas na to naskočit, nakoupit si TIE Fightery, nakoupit si X-Wingy, protože pokud si chcete udělat armádu, vyloženě fakt armádu, tak prostě tady to jsou nejvíc ikonický stíhečky z obou dvou stran a prostě co lepšího můžete mít, než je kopu prostě TIE Fighterů, několik X-Wingů a dělat s tím obrovský bitvy. Já vám to teďka ukážu a pak se pobavíme o rozměrech, protože někteří z vás se možná na mě divně dívají, o čem to melu, proč je to velikostně k figurkám, protože jsem viděl strašně moc youtuberů, co se o tomhle bavilo a v podstatě to berou jako zmenšený modely, což je nesmysl. Podle výpočtu, co já jsem udělal, tohle jsou nejpřesnější velikostní moduly, co byly kdy udělany. Všechny ostatní modely před tím, co byly vyrobeny, tak jsou buď větší, nebo jsou menší. A tyhle modely jsou ty nejpřesnější, co jsme zatím měli. Takže jdeme na stránky LEGO, začneme tím TIE Fighterem, protože z toho já jsem nadšený mnohem víc. 1050 korun, což úplně luxus, jo, tohle je prostě úplně skvělý TIE Fighter. Samozřejmě, není perfektní, jsou tam nějaký drobnosti, prostě tady třeba ten kloub by měl být celý šedej, tady máme tmavou šedou. Je to teda škoda, že dělají v odlišných barvách, ale prostě bohužel. Co je třeba super, že máme konečně zelený lasery, nemáme červený lasery, protože TIE Fighter střílí zelený lasery. A vždycky jsme měli tady ty střílečky, jak kdyby červený, což prostě nesedí. A tady tenhle klouby vím, že se vyklání do boku, zevnitř toho křídla nemáme tady ty X-ka, které jsou prostě zvenku tady, tak by měly být i zevnitř tady toho velkého jak kdyby solárního panelu, protože tohle v podstatě je velký solární panel. Tak tady by prostě tohle to měly být, ty X-ka bohužel nejsou, ale to nebylo v podstatě u žádného modelu v historii. Takže hej, to jsou taky drobnosti, jakože ano, liší se to, jo, a mají obráceně tady tohle to na vrchu, tady ten, to kolo na vrchu, co je, to otevírání toho poklopu, tak to mají obráceně, jo, tady ty čáry černý mají být vzadu. Ale hej, to jsou drobnosti. Skvělej TIE Fighter, jo, to je prostě, máte tam tři minifigurky, máte tam pilota, máte tam androida, jo, robota a máte tam prostě klasického Stormtroopera, pecka. Druhá věc, X-Wing, Luka Skywalkera, oh my god, super, X-Wing, jak říkám, oddělejte tady, tady tohle z toho, tu čárku a budete toho z toho mít X-Wing pro kohokoliv jinýho, hoďte tam jinou jednotku R2, hej, máte z toho hnedka pro jinýho pilota. Stačí tam hodit vyloženě jenom jiný obličej a máte z toho jinýho pilota. A jo, co vím, co třeba spousta lidí kritizovalo tady u tohle modelu, že vlastně tady na vrchu je jeden jak kdyby motor, celý kulatej a pod tím je druhý motor, celý kulatej a třeba byl, jak měl Poe Dameron a můžeme se na to podívat, to je vlastně jiný set, že ten vlastně motor tvoří jedno celý velký kolo a on se to potom rozdělí, jsou to dva půlkruhy.
ono je to tím, že tohle je prostě jiná stíhačka. Tohle je sice X-Wing, ale jiný model. Proto to má jiný typ motoru. Jo, tady tohle je opět jiný model. Jo, ono je několik typů X-Wingu. X-Wing není jeden jediný, je několik různých druhů. Takže logicky mají různý typy motoru, protože to jsou jiný verze toho, těch X-Wingů. No a teď k tomu, co jsem říkal, že to je v tom scaleu. Tady jsou vlastně rozměry, tady jsou napsany, stejně tak u TIE Fighteru. Tady jsou rozměry tady. Takže já beru vyloženě ty informace, co jsou dané na stránkách LEGO, co jsou velikosti tedy těch stíhaček. A stejně tak jsem si vzal velikosti, co jsou z encyklopedie, vlastně tady těch stíhaček, co je přímo Wikipedie, je to vlastně fandom Wikipedie pro Star Wars. Tam jsou vypsany tady ty modely, tam jsou vypsany jejich velikosti, takže bral jsem v potaz ty velikosti, co jsou uvedeny vlastně v té encyklopedii. Teď se dostaneme k takové trošku, možná trošku kontroverzní věci, protože to měřítko každý počítá trošku jinak. Jsou lidi, kteří používají 1:32, když třeba staví nějaký modely nebo nějaký budovy nebo nějaký věci, hlavně třeba auta. To je ale špatný měřítko, to neodpovídá, ale je prakticky pro některé stavby. A pak jsou lidi, kteří berou měřítko 1:40, opět to neodpovídá. A pak je spousta lidí, co bere měřítko 1:45, protože se to kdyby nejvíc blíží té realitě. 1:45 odpovídá výšce osobě 1,80 m, což není průměrná výška osoby. To je průměrná výška mužské osoby. Ale v LEGO máme figurky pro muže i pro ženy stejný. Ty figurky mají stejnou výšku, 4 cm. Takže musíme brát v potaz to, že i muži, i ženy mají stejnou výšku, takže musíme vzít nějaký průměr. A průměrná žena má výšku 1,6 m, takže 160 cm. Takže když vezmeme průměr mezi tím, aby byl stejný, to znamená, aby stejná byla výška pro muže a pro ženy, vezmeme 160, 180, z toho nám vznikne 170. To znamená, průměr pro člověka, muži a ženy dohromady je 170 cm, což je měřítko 1:43 a to je měřítko, které já používám. Tak a teď, když máme tady tuhle srandu vyřešenou, tady to měřítko, s kterým já počítám, když počítám velikost tady těchto modelů, tak teď řekneme si jenom v rychlosti zkráceně nějaký čísla. Začneme TIE Fighterem. TIE Fighter má ve skutečnosti výšku 7,5 metrů, což odpovídá v měřítku 17,5 cm. A ten LEGO TIE Fighter má 17 cm. Šířka 6,4 metrů, to se převede měřítkem na 14,8 cm. Ten TIE Fighter má 15. Potom hloubka toho TIE Fighteru je 6,3 metrů, což je 14,6 cm. A ten LEGO TIE Fighter má 14 cm, takže pouze 0,6 cm rozdíl. Luxus prostě, to je luxus. Tak a teď ten X-Wing, protože tam jsem se trošku bál, že to nebude odpovídat, protože přece jenom on je to celkem velký, jako ten X-Wing, znatelně větší než TIE Fighter. Celková výška toho modelu, skutečnej X-Wing, když má zaklapnuty nohy, stáhnuty křídla k sobě, ne do bojové pozice, a je bez droidu, tak má 2,4 metrů. Což je 5,5 cm. A ten LEGO model má 8 cm. Je to o 2,5 cm rozdíl, ale ten LEGO model počítá s tím, že má otevřeny nohy a má tam robota, má tam toho droida R2. Teď ale se dostáváme na ty ostatní hodnoty a proto se nebojím o ten rozměr, protože teď poslouchejte ty ostatní hodnoty. Šířka toho skutečného X-Wingu je 11,7 metrů. Což se převádí na 27 cm. Ten LEGO model je 28 cm. A ta délka je 13,4 metru, převedeno na 31 cm. A ten model má 31 cm. LEGO děkuju, LEGO fakt děkuju za tohle. Tohle to mi udělalo mega obrovskou radost. A o tomhle musí všichni fanoušci Star Wars vědět. Proto dělám tohle videjko, ať o tom víte. Rok 2021 je ten správný rok na to si nakoupit tyhle sety. Koupit si X-Wing, koupit si TIE Fighter. Protože podle mě jsme tady zatím nic lepšího neměli. Měli jsme tady detailnější modely, které byly znatelně dražší. Ano. A měli jsme tady levnější modely, které absolutně neodpovídaly velikosti. Ale v tom poměru cena výkon a v tom, když beru v potaz tu velikost, tu přesnost toho modelu, tu cenu, jak říkám, nic lepšího jsme tady neměli.
Rok 2021 začíná velmi dobře pro LEGO. Z tohle mám obrovskou radost. Za mě to všechno. Když tak mi jdou do komentářů, napište, co se to myslíte, jestli to budete kupovat, jestli milujete Star Wars, jestli, nebo vůbec kupujete Star Wars LEGO, ale myslím si, že velká většina z vás, co kupují LEGO, tak samozřejmě Star Wars je asi pro ně taky, stejně jako pro mě, ta nejvíc zajímavá značka, licence LEGO. Já jsem z toho mega nadšený, tohle je fakt paráda, tohle je paráda. Mějte se fajn, uvidíme se příště u dalšího videa, doufám, že brzo budu mít nějakou recenzi tady na tyhle modely. Bylo by to super. Teď teda bohužel nemám peníze, takže nevím, kdy si to koupím. Možná budu muset počkat, až budu mít narozeniny v dubnu. Tohle je paráda. Fakt se na to těším. Je to super. Tak jo. Mějte se fajn. Uvidíme se příště u dalšího videa. A do té doby. Ahoj.